Pohádka o tom, čeho se hloupý Honza nejvíc bál. Okresní sudí, s těmi dlouhými soudy celý zmořený, udělal si za pěkného červnového jitra výlet, sám a sám. Jel několik stanic drahou do hor, pak se pustil pěšky údolíčkem po potůčku vzhůru. Připadal si jako ptáče z klece, které zase volně poletuje a zapomenul na všecko, tu pak vidí před sebou nad potůčkem ležet v trávě silného hocha. Vyhříval se na sluníčku. Právě nad ním vyčníval ze stráně kus skály. Na ten si sudí sedl. Dobrý den, synku, co pak zde děláš? Také vám dej, pán Bůh, dobrý den. Pasu kozy. Co pak je nevidíte tamhle za vodou u březí? Vidím. A jak pak se jmenuješ? Já se jmenuji Honza Pazderny. A komu pak ty kozy paseš? V sobě je pasu. Já jsem je zdědil po své mámě. A jinak nic neděláš? Co bych ještě dělal? To nezbohatneš. Však toho já se nejvíc bojím. Ty se bojíš, abys nezbohatl? Proč by se z toho nejvíc bál? To bych se teprv natrápil, kdybych opravdu zbohatl. Už jsem toho zkusil dost. Co pak si zkusil? Co pak jste neslyšeli o tom mém dědictví? Umřeli na krůni má stará tetka a poručili mi 75 krejcarů. Žádný to však nechtěl věřit. Každý tvrdil, že jsem zdědil 75 zlatých. Ale to tě přec netrápilo. Jak by netrápilo? Teď nastalo mé trápení. Já zůstávám z této strany, tamhle v pazderně. Naproti zavodou v chaloupce zůstávají neřádovi. Mají dvě roby, Verunu a Káču. A teď oni mi nedali pokoje. Když mám dvě kozy a 75 zlatých, abych si tu jednu robu vzal. A všady na mne čekali a pořád na mne křičeli staří i mladí, že si jednu musím vzít. A proč si jednu nevzal? Měl by se s mnohem lépe. Krásně bych se měl lépe. Kozy by mě vzali a peníze také a pořád by mě posílali do lesa na dříví. Co pak ty nechodíš do lesa na dříví? Chodím, ale jenom pro sebe. Co bych já chodil starým neřádovým a robám na dříví? A jak pak se z těch neřádových zbavil? Když mi nic jiného nezbývalo, tak jsem jim ukázal, že mám jen 75 krejcarů. Pak oni mne už nechtěli. Ale trápení ještě nepřestalo. Jaké trápení? Jinou to víte. Když má člověk v kapse peníze, kterých nepotřebuje, tu se o něj pořád něco pokouší. A co pak se o tebe pokoušelo? Pořád se mi chtělo jít do hospody, když tam jdou druzí, abych si tam také zašel. A byl jsi také v hospodě? Asi třikrát jsem šel okolo a díval jsem se tam oknem, ale ta vzpomínka pořád nám nechodila. Jaká vzpomínka? Máma, než umřela, mi jednou povídala. Janíčku můj, než bys byl takovým ožralcem jako druzí, hoď peníze raději do rybníka. A jak jsi to udělal? Abych se toho trápení zbavil, od nás se jde pohrázi do hospody. Když jsem se od hospody vracel, já jsem hodil peníze do rybníka. A což pak tě tvé peníze netáhnou do hospody? Báže je netáhnou, vždyť je potřebuji. A čím pak se živíš? Mlékem a chlebem. Ano, ale kde vezmeš peníze na chleb? Když už nemám, začnu dělat pometla a vždyť vám kůzlata, třeba čtyři. Tu začal sudí otvírat svou tašku. Jestli bys se mnou něco pojedl? A co bych nepojedl? Sudí mu dal čtvrtku kuřete. Jedl jsi už někdy smažené kuře? To jsem ještě nejedl. Vidíš, jak se mám dobře, že mám ženu? Však by vám to Veruna nedala, ani kača. Ještě dostal Honza dva koláče. A když je jedl, dobře si sudí ho prohlížel. A kdo pak vy jste? Já jsem z města sudí. Sudí, ale snad ne nedáte zavřít. Pokud nebudeš chtít zbohatnout a nebudeš chodit do hospody, snadné. Měj se tu dobře. Také se mějte dobře a pán Bůh vám zaplať a naděl. Tu pak se dal Honza do hlasitého štkaní. Sudí se obrátil. Co pak pláčeš? Vy jste lepší než ti druzí. Jen buď také hodný, a těm neřádovým přece někdy dones dříví. No, no, však donesu. Sudí se bral dále po potůčku. Připadal si jako ptáče z klece, které zazvolně poletuje, ale na Honzu zapomenout nemohl a bylo mu měko po celý den. Když pak slunko zapadalo, byl zas doma ve svém pokoji. Panička kryla sama stůl a on sedě v židli, vypravoval jí svou historii. Když pak slyšela, co mu nakonec řekl Honza, dala se také do pláče. Ty, ty jsi taková jako ten Honza. A ty jsi takový, jak to Honza povídal, řekla ona. Vzala ho okolo krku a vtiskla mu na čelo políbení. Broučkům se to líbilo. Co budou ti neřádoví říkat, až jim Honza dříví přinese? Však jim mohl těch 75 krejcarů také dát. Tak velice on jim nepřeje, ale lépe, než je hodil do rybníka, než aby byl z něho ožralec.